Ahoj přátelé, jdu vám říct, že mě čeká velká životní změna. Koncem června se budu stěhovat k Hradci Králové. Co naopak zůstává, je mé psaní bajek a taky besedy o půdě. Slíbila jsem to lidem a tyto činnosti mi dávají smysl, ačkoliv nejsou nějak výdělečné. Současně také hlásím, že platí, že na podzim mi vyjde první román a začínám pracovat na dalším. K tomu stěhování budu potřebovat dost peněz do začátku na zařízení a podobně. Takže budu moc ráda, když se mi někdo ozvete ohledně obrazů, které vám teď ukážu. Zbyly mi 3 a zájemci dovezu originál osobně. Podívejte se na to se mnou. Tady je obraz Laudato Si. Je věnován papeži Františkovi a děkuji mu tím za to, co udělal všechno pro přírodu. Dále tady mám bajkový obraz, jak Doník je fackován kočičkama, dobře mu tak. A nakonec tu mám ještě slavného bajkaře La Fontaina, který je mi velmi sympatický svým zhýralým životním stylem, no a poezií, která mě ovlivnila už od mládí. Takže budu ráda, když se mi ozvete do zprávy a já jdu zatím balit. Ahoj.